26. září roku 1212. Ve městě Basileji, dnes na švýcarském území, je vydán tento pozoruhodný dokument, takzvaná Zlatá bula sicilská. Tato listina, která se do dnešních dní dochovala v naprosto skvělém stavu, dovršila proměnu českých zemí z roztříštěného knížectví na pokraj rozpadu v sebevědomé království, kde se královský titul dědil z generace na generaci. Přitom způsob, jakým se ho Přemyslu Otakarovi I. podařilo získat, je téměř neuvěřitelný. V dějepise nás vždycky učili, že v předlouhé řadě prvních přemyslovských panovníků byly jen dva, kterým se podařilo získat královský titul. Tedy velkou prestiž, moc a svrchovanost v rámci Svaté říše římské, jejíž byla naše země od raných počátků součástí. V roce 1085 Vratislavovi II. Díky tomu, že pomáhal tehdejšímu císaři Jindřichu IV. A v roce 1158 pak Vladislavovi II., který získal titul od císaře Fridricha Barbarosy za pomoc při tažení proti italskému Milánu. Problém byl, že oba získali tento titul jen pro sebe a ne pro své následovníky. To se mělo změnit až s postavou muže, který v Čechách užíval jméno Přemysl a za hranicemi Otakar, zřejmě proto, že cizákům se špatně vyslovovalo ř. Přemysl byl synem zmíněného Vladislava II. A Judity Durinské. Ta se do našich dějin zapsala jako stavitelka prvního kamenného mostu přes Vltavu, takzvaného Juditina mostu, který stával na místě dnešního mostu Karlova. Protože otec nemohl královský titul přenést na potomky, i hned po jeho smrti se stalo to, co bylo tehdy u přemyslovců běžné. Začal zuřivý boj o moc mezi příbuznými, včetně bočních větví, ve kterém se nikdo neštítil ničeho. Za Přemyslova dospívání tak trůn změní majitele hned 5x. On sám se k vládě dostane, ale v zápětí je zas vyhnán do exilu a vlády se konečně chopí v roce 1197, kdy se do země vrací jako zralý, životem poučený čtyřicátník. Poté, co stabilizuje situaci v českých zemích smírem se svým bratrem Vladislavem Jindřichem, vrhá se na klíčovou akci svého života. Znovu získání královského titulu, tentokrát už dědičného. Jak jsme viděli u dvou předešlých českých králů, nejjednodušší cestou ke královské koruně je pomoc říšskému císaři. A Přemysl má svým způsobem štěstí, že o římskou korunu v tu dobu bojují dva muži. Filip Švábský z rodu Štaufů z jižního Německa a Ota Brunšvický z rodu Velfů z Německa severního. Přemysl si jen musí vybrat, na kterou stranu se připojí, z čehož, jak uvidíte, vznikne neuvěřitelná, téměř fraškovitá situace. Přemysl si za svého koně vybere Filipa Švábského. Společně během tažení v Poríní o tu porazí a Filip Švábský udělí Přemyslovi za odměnu královský titul. Tehdy už téměř jistě dědičný. Bohužel darovací listina se nedochovala. Každopádně díky této korunovaci v učebnicích dějepisu najdeme, že roku 1198 se mění jméno naší země z Českého knížectví na České království. Do hry ovšem vstoupí další postava, Inocenc III., jeden z nejmocnějších papežů středověku. Ten Filipa nenávidí a prohlásí, že jediným právoplatným římským panovníkem má být jeho sok Ota Brunšvický. Přemyslovi vzkáže, že jestli chce mít svůj královský titul potvrzený papežem, bude muset změnit strany a připojit se k Otovi. Přemysl, stejně jako většina říšských knížat, tehdy bez mrknutí oka změní tábor a v dalším tažení se ocitne přesně na opačné straně barikády. Po Otově boku svého bývalého spojence Filipa porazí. Za odměnu ho roku 1203 nechá Ota znovu korunovat českým králem a potvrdí mu všechna privilegia, tentokrát i za posvěcení papeže. Jenže to zdaleka není všechno. Filip Švábský mezitím mohutně vojensky posílí a vypadá to, že vtrhne i do Čech. Přemysl, aby zabránil zkáze země, znovu přejde na Filipovu stranu. Tentokrát sice musí jeho přízeň vykoupit, ale podstatné je to, že v dalším tažení stojí pro změnu po boku Filipa proti svému nedávnému spojenci Otovi. Společně ho porazí a když vidí obří Filipovu sílu papež Inocenc, začne ho podporovat i on. Ještě pořád nekončíme. Filip Švábský, teď už snad definitivní vítěz tohoto souboje, je v létě roku 1208 z ničeho nic zavražděn v Bamberku, údajně kvůli milostným sporům.
To je pro všechny šok a nemůže následovat nic jiného, než že se Přemysl i papež Innocent vrátí k podpoře Oty Brunšvicského. Ten je roku 1209 konečně v Římě korunován římským císařem. Ale ještě nás čeká poslední zvrat. Ota se v zápětí s papežem rozhádá, Innocent ho exkomunikuje z církve a urychleně hledá novou osobu, kterou by dosadil na trůn. A tak se na scénu dostává pro nás trochu exotická Sicílie a její hlavní město Palermo. Palermo je ve 13. století nejbohatší a nejkrásnější město ve Středomoří. Je centrem Sicilského království, země, které akorát vládne synovec nám už dobře známého Filipa Švábského, Fridrich II. Podle papeže se právě 17-letý Fridrich má stát novým římským císařem a společně s naším Přemyslem Otakarem svolají volební sněm do Norimberku, kde je nepřítomný Fridrich císařem skutečně zvolen. Aby však mohl převzít vládu, musí vyrazit do říše potlačit opozici, a to napříč nepřátelským územím, ovládaným sesazeným Otou. Zvlášť přechod přes zasněžené Alpy je pro Fridrichovu družinu těžkou zkouškou a Přemyslovi nezbývá než doufat, že tentokrát vsadil na správného koně. Naštěstí Fridrich Alpy v pořádku překoná a hned v zápětí, ještě před oficiální korunovací, se svým podporovatelům začne bohatě odvděčovat. Takže tu konečně máme 26. září 1212 a listinu, kterou ve švýcarské Bazileji Fridrich II. Vydává pro českého krále Přemysla Otakara I. Název Zlatá bula sicilská dostane podle zlatem potažené pečeti, na které je vyražen znak Sicilského království. Říšskou pečeť totiž Fridrich jako nekorunovaný císař zatím nemá k dispozici. Dokument má však pro naši zemi ohromnou cenu. Nejenže potvrzuje dědičný královský titul, ale kromě jiného výslovně zmiňuje, že volba krále je výlučně záležitostí Čechů a říše do ní nebude nijak zasahovat. České království se tak stává respektovanou a suverénní částí říše. Přemysl Otakar I. bude vládnout dalších 18 let až do chvíle, kdy v roce 1230 v Praze umírá. O jeho přesném stáří historikové vedou spory, ale zřejmě mu bylo kolem 75 let a stal se tak nejdéle žijícím přemyslovským vládcem vůbec. Za svého života ještě stihl prosadit poslední důležitou změnu, která stabilizuje české země. Díky Zlaté bule Ulmské a Zlaté bule Melvské, listinám, které se bohužel nedochovaly, získá od Fridricha možnost jmenovat následovníky na základě tzv. Prvorozenectví, tedy že vládnout bude vždy nejstarší syn předešlého krále. Předešlá dvě staletí totiž platil tzv. Stařešinský systém, kdy vládl vždy nejstarší z rodu, což vedlo k rychlému střídání vládců a k neustálým půtkám mezi nimi. S Přemyslem Otakarem I. a jeho potomky tak začíná zlatá éra přemyslovské vlády, kdy se z Českého království stává opravdová evropská mocnost. Tato éra potrvá ještě skoro celé století.